Čau, tady je tady Michal, vítám vás u 104. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, který jste možná poznali z názvu videa, tak budeme... co dneska budeme? Jo, budeme tamhle opravovat, tamhle dole, tak budeme opravovat kuřecí farmu, protože minule se rozbila, takže dneska ji tady zkusíme opravit a tohle náplň toho dílu, uvidíme, jak rychle nám to půjde a... No, co říct ještě, prostě... Uvidíme, jak rychle to půjde, tak jo. Čili já si pouštím stopky, dneska máme... Co dneska? Sobota, 12. září, čtvrt na 4 odpoledne, jdu se vyspat a... připravím si pro to nějaký věci. Já po delší době zase točím nekonečnou sérii, když jsem ji poměrně dlouho netočil. Skoro měsíc, takže... jsem se na to těšil, tak jo. A největší problém bude s tímhle, koukejte, co to je. S těmahle slepicama byl trošku velký problém. Jak to s nima udělat? A rozhodl jsem se, že žádnou automatiku, ale prostě starý klasický old school děláme. Že ty slepice prostě někam zavřeme. A tam je budeme prostě postupně likvidovat, jak jo, takže hop. Dobře se, dobře se. Malinko to buguje. Tak, takže budu potřebovat semínka. Ty tady asi nedají, takže jdeme o něco níž. Máš? A dvě, tady je dřevo. Takže jdeme ještě o něco níž, koně, jak jsem tady dlouho nebyl, tak si to moc nepamatuju, co tady všechno, kde co je. Tady jsou drahý kovy, tady taky nebudou semínka. Čekat, takže ještě níž. Tady už byla to otecké věc, kam ne. Tady jsou nedrvarty, těch je taky kurňa moc. Přejiším, kde mohly být semínka, pane, možná prostě potřebuji klasický semínka. Ježiš, ona co dělá, nic je, můžu jít nakopat ven, tak jdeme na to. Jdeme se nakopat ven. To jíst. Kurňa, jsem dlouho v konečné série netočil, vlastně poslední díl byl tenkrát v té trhlině vzadu u Rufford Forestu. Ten už to byl měsíc, co jsem to točil. To jsem dneska schválně na to koukal, točil jsem od 17. srpna. Dneska je 12. září, ukáž tu hudbu. Přeji, nějaká potichu. Pokud ta vůbec nějaká hraje, že jo. Ach, výborně, já jsem potřeboval přesně. Jo, malinko jsem hrál za kamerou a zase jsem si byl u Gold Farmy, takže... co krafťák potřebuju, krafťák. Krafťák. Skočil jsem domů do krafťáku, je to přesně napočítané, přesně jsem si to udělal, aby mi to vyšlo na stack gold bloku, takže koukejte, stack gold bloku budeme mít. Ah, malinko se teďka seklo, dobře. Sledujte, je to přesně vypočítané, přesně jsem si to vypočítal. Hop, máme stack gold bloku, plus nějaký iron, ale z toho se mi bloky zatím dělat nechce. Stack gold bloku a to je asi za hodinu, hodinu a půl od té gold farmy, takže vidíte, je to fakt hrozně efektivní. Vůbec nevím, že jsem tenkrát těch 6 hodin té gold farmě věnoval. Stálo to za to. To jsou stavební bloky, jak drahý kovy jsou až níž. Ne, tady je dřevo, že ty jsou ještě opatroníž. Já bych se sem udělal nějaký cerulky s nějakým cestníkem. Tady jsou, no jasně. Tady budu potřebovat. Tady gold bloky. Už jich není málo. A teďka iron. Samotný iron, tady. Iron. Tohle bych taky možná mohl udělat bloky. Kolik mám bloku ironu? Iron bloku, kolik já už jich mám? Ještě? Taky už jich není málo. Tak jo. Takže jdeme zpátky nahoru a třeba jsem tam ty semínka, ty už mám. Když bych to našel, tak bylo jednodušší si takhle nakopat někde venku. A uvidíme, jak to bude teďka vypadat. Tak hop. A kurňa bez potůdu. Potřebuji ploty. Takže jdeme zpátky do skladu ještě. Sakra, dneska jsem nějaký zmatený.
A ještě ke všemu se mi to malinko laguje 20 fps. Tak. No a co to se spravilo? Kurňa, aby se za něj dělal nějaký prostě kazatel, co kde je, v jakým patře. Počkej, že... Ploty tady. Udělám to asi z brýzových, já se s tím nebudu parchat, to udělám takhle. Sezmu tohle to a udělám tam nějakou plochu prostě. Především, kde to udělám? Na tom místě, tam toho místa moc není, ale to teďka ty slepice potřeba nikam, že jestli to zase nechce přesouvat kilometr daleko, protože to zbou nervy s těma slepicemi. Především, kde to udělat? Já to udělám někde třeba tady vzadu. Jsem ty slepice zase tak často využívat nebudu. Takže já bych to klidně udělal tady. Tady jak je takhle ten prostor, takže já se tady vyleju teďka vodou. Hop. Vlastně můžu se nikde získat, ale jsem tam to jedno nemusel ani kopat. Starý trik z kreativu a dá se využít nějaká v survivalu, hop. Ale pepíku. A nebo uvažuji, že si slepice nevyzabijím, jestli se je potom nedávno živím, že mám farmu na vajíčka. To asi bude úplně nejjednodušší. No, uvidím, jak to s nima půjde. S těma slepice má krte. Takže nějak to teďka tady zakulturníme, že tady to určitě skopeme. Dva rychlost, co? Perly aktuálně asi moc potřebovat nebudu, hop. Takže, potom to zakulturníme tam, ne? Chci to teďka mít takovou štavní kulturu, aby to měl. Hop. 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 A vy máte rádi, když něco stane, ty díly mají poměrně dost lajků, takže... Myslím, že to taky oceníte, tady to. Když budeme takhle pěkně stavět, tak pojďte, já i takhle udělám malinký zářez do toho. Což bude asi takhle stačit, takováhle plocha. A já si myslím, že takováhle plocha bude bohatě stačit. Ale to ještě zkrátíme teďka. No, zkrátíme, skopeme. Skočil mě tady nějaký ero, takže momentík. Dobre, můžeme hrát. Nic důležitého to nebylo. To vás můžu ujistit, že kdyby to bylo něco důležitého, tak udělám střih. A tím, že to nic důležitého nebylo, tak žádný střih dělat nemusím. Tak jo. Ale teda vám tady hrozně vadí, takže jdeme na to, jdeme to tady. A ještě dáme to, ať to říká. Chci, aby to měl nějakou štábní kulturu. Pepiku. A kde jsi tady vzal? Ty jsi tady musel spawnout, protože jinak si to nebudem vysvětlit. A, tak. Takhle velký, to bude velký, jak tam má nová farma. Jsou ty poty, jak mi půjčte ty poty. Takhle velký. Musím to udělat takhle velký, větší to nepotřebuji udělat. Ale i malinko potom pozměníme design, to hnedka uvidíte jak. Malinko tady říkám, potom pozměníme design a vy hnedka potom uvidíte jak. Nebude to žádná velká změna, to vás můžu ujistit, to se nebojte. A malinká změna to bude. Nebude to klasické. Klasický to nebude, já potřebuji branku, takže... No počká, já tady zkusím vykopat takhle ty dvě. Uf, teďka nastane problém, protože já budu muset teďka ty slepice vypustit, ty se rozeběhnou mrtě daleko, protože těch tam je miliarda těch slepic, ukažte. To já nechci dět, kolik jich tam je, Ečko, kde to je tam. Já je to jedím, 82, 80... Přes 80 slepic tam je, což je kurva hodně. Takže já musím zničit to sklo a ty slepice se vyspawnují úplně všude, že nepušte ty semínka. Se můžu vzít do ruky. Pomocný blok a dostat se nahoru. Nastalo jsem se to takové namnožení a nějak jsem to přepísal. Potřebuji, co potřebuji rozbít? Já vlastně potřebuji rozbít tohleto. Ty vole, kalka, to koukejte. Oni jdou ven. Holky,
Pojďte. Jedno. Tak takhle. O! Dobrý no. Viděli jste to? Tyhle těch tam bylo. Holky, ty vole, ty vole. Počkejte. F1, F2. Nevím, jestli jsem to udělal dostatečně velký, jsem odkopal jenom ty dvě. Počkejte, já nechci jít do díry. Já nechci, aby mě spadly tady do ty díry, že tam teď už bych je nedostal. Holky. Ty vole, to se dobře loguje. Ty zuby se dá dobře logují, počkejte, pojďte sem všechny. Všechny. Puťa, puťa, puťa. Holky. Majíčko, dobrý no. Myslím, že tady budeme mít teďka hodně slepic okolo. Po planinách, ty vole. To se dobře lagujou teda. To je jako multiplayer. No. Kde je ta díra tady? Pojďte. Holky. Dobré, pojďte další. Pojďte. Kde jsou ty slepice blbý? Dobrá, ne. Ty vás slyšte. Ale takhle jsem si to zrovna nepředstavoval, tak nic. Já se musím jít vyspat. Já potom možná něco udělám, protože teďka to bude hodně blbý, takže... Tohle těch slepic tady je, mějte se na to. Tohle potom skopu někdy. To nevím sice kdy, ale někdy to určitě skopu. Takže kolik tady těch slepic je. To bude hodně dlouho teda, než to vyzbírám. No, vyzbírám tady takový blbý slovo, ale než to prostě dostanu zpátky. Do té ohrady. Hop. A spát. A jaké něco udělám, pošle momentík. Omlouvám se, není to zase takový cheat, ale prostě teďka se mi nechce prostě odbíhat každou chvíli, abych spal, takže to udělali takhle, malinko řešení. OK, pojďte sem. Puťa puťa na, puťa puťa, vlastně obráceně. Vlastně to je na, puťa puťa, ne, puťa puťa na. OK, pojďte sem. Teďka se zbírám zase miliardu slepic. Koukejte na to. Tady do toho je hodit, tak tam se ani nevejdou do ty farmy na vajíčka. Vy jste, pojďte. Já potom budu mít problém jeden. Počkejte, stůjte. Já tady teďka budu mít jeden problém a to je tady to. Snad jich moc nezdrhne. Holky, puťa puťa. Ty vole, pojďte za mnou, prosím. Díky. Díky, pojďte za mnou, prosím. Jestli tak jsou slepice. Stejně to nic nezmění na tom, že slepice jsou moje nejoblíbenější zvíře v Minecraftu. To prostě na tom nic nezmění. Pojďte, vajíčko tam snášejte, hezky. Nebo je stejně miliarda vajec potom, pojďte. No. Dobré. Jdeme pro další várku. Jo, tady jich je, pane bože. A je to dobrý, že chodí takhle po množství, že to nejsou jako krávy třeba. Já mám odbít jednu krávu, že to je problém rozšívaný vždycky. Ty vajíčka, to nevím, co s nima budu dělat, tak tam budou snášet. Holky, jděte sem. Všechny. Protože vy, co nepůjdete, tak vy moc dobře neskončíte, to vám můžu zaručit už teďka. Je prostě ty, co nesezbírám a když jich bude jenom pár, tak prostě ty zemřou. Holky. Vemme šup. Jeďte. Kde to je tady? Já teďka to bude prdá, teďka to bude prdá, sledujte. Hop. Holky, pojďte sem. Pojďte sem. Proboha, pojďte sem. Ne, nezdrajte pryč. Sem pojďte. Všechny. Pojďte sem. Sem pojďte. Hop, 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 hop. Vidíte, kolik už jich tady je. Byli jste ho tam tu? Jo, tam jich je. Takhle taky zabiju to, ne? To nechci. Ne, stůjte, stůjte. Ty prťavá, co tady dělá? Ty ho tam jich je. To nevím, jak je ho tam tať potom. Ne, stůjte. Zpátky, zpátky. Uf, stihnul jsem to. Takže počkej, že kolik tady už máme slepic? Celkem dost. Co teďka? Kolik jsi zůstalo tady? Tady zůstalo už pár jenom. Takže tady ty už vyzabijeme, koukejte.
Je mi to sice líto, zabije se pizza, ale musí to být. Až mu ujít to maso. Ježiši Kriste, kam to lítá? Jak se tam dostalo? Já nemůžu vítnout, to je dobrá. A, tak. Tam se bude tím dostat slepic. Ale pravda, že už se mi to i kolem té farmy začínalo mítně lakovat, ta hra. Je vajíček. Uvažuju, kam to potom naházím. No, teoreticky vážený kuřata, vážený kuřata. Omlouvám se. Vážený kuřata, tady nic není? Tady žádná z vás není, holky? Ne, ale tady taky miliardovec. On se mohl naházet sem, ale tam se mi je nechce dávat. Nic, než by se mi tam dostrkalo těch dveří. To je město taky asi jeblo. Co, co si budeme říkat, možná to je nejchytřejší zvíře podle mýho mínění tady v Minecraftu, ale zase úplně inteligentní nějaký nejsou. Víte rádi, že jste tady vevnitř, jo? Tady jsou ještě tři. Já jsem mohl počítat, kolik jsem jich dostal, abych věděl, kolik jich bylo úspěšných. Z těch 80. A kolik jich tam bohužel muselo zemřít. A vajíčko. A mou se zpalo. A sapička. Ahoj. No už teďka se odsadně nedostanu. Perbu. Ježišu, když se kolik jich je 16. To není stolik. A to, že na to mám ulting 3, takže jich ani 16 těch kuřat nebylo, ukáž? 16, kolik jich padá? Jedno. Takže 16 slepic tady bylo. 16 jsem jich musel zabít, 17 zatím. Tady jich bylo 18. A já je počítám. OK. Mám docela dost borderů u sebe, takhle vám to řeknu, že jsem nabral stonebricky, to by mě taky zajímalo. Což by mě jako nezajímalo, kde jsem nabral stonebricky. Můžete mi někdo říct, že jsem nabral jeden stonebrick? Je, hele, ty jsi tady ještě, pojď. A ještě tam jsi, pojď. A ještě tady jsi, a ty už tady možná bylo, ale to mě, to je mi bohužel jedno. Bohužel pro tebe, ne pro mě. Kolik vás tady je teďka? Dost. Vajíčka, ty mě tam jsou úplně ukradený, farmu na vajíčka, už mám kousek vedle. Uf, to nemůžu teďka zakopat, když mám tu trávu nakopanou. Aspoň se jí zbavím, stejně mě je tady trávy na prd. A nikdy to v podstatě nevyužiju. Když by se neměl bláhou myšlenku třeba přetransformovat poušť na planiny, tak to nevyužiju. A jak je nějaký dostat tady z té díry, já nevím jak. Jsem. S kirkou chudáku. A já chci dostat tady z té díry. Vyleďte od tamtud, proboha. Čekejte, já potřebuji teďka, aby za mnou nešla. Jsem tady to mohl rozbít a dát tam. Pojďte, holky. Je mi tě líto. Nemělo si být moc aktivní. Potřebuji branku, já potřebuji branku, já toho potřebuju. A jaká se ještě vzpomenu, jak se vyrábí branka. A to bych mohl taky možná změnit, mám řízu stejně jako tady to. A řízový ploty. Hop. Já jsem nějak tím proběhnul, viděli jste to? Říkáš, když potřebuju, co potřebuju, já vím, co potřebuju, já potřebuju řízovou branku. Která popravdě nejde vůbec, jak se dělá. Ne? No to je dřevo, takže určitě budu potřeba tyčky, to je jistý. Budu potřeba 4 tyčky, což je o jednu víc, než o jednu méně mám teďka, že to už nepotřebuju. Břízový dřevo. Já mám pocit, že jak se teďka od jedna osmičky vyrábí. Proč to je takhle debilně, proč to není takhle tady. Tady něco bylo? Nebylo.
už to je takhle blbě. Krasť, já potřebuju. Bez tak to udělat takhle teďka, ještě tady tyčky. No teda. A kam to strkám? Vedle. Tak já to nemělo to vždycky na jednu branku stačit. Bez tak mě to asi vyrobí 3 branky, ale to je jedno. A měl bych se sem dát asi krafták někam. Nevím sice kam, ale někam určitě by se hodil. Ať nemusím teďka běhat domů. Ale to skladě tam byla výhoda, že jsem prostě ten krafták měl, ale tady. Hop. Teďka jak se to vyrábí takhle. Tyčky po stranách a dřevo doprostřed, jo. A po podivu to dělá i jednu branku, že. Zničíme i dříve spodní hlínu, dáme tam tu branku a potom zničíme tu vrchní hlínu, že ta už tam nic potom překážet nebude, jak vidíte. Hop. Tak jo. A je to. OK, ven. Pojďte ven. Jo, yeah, sorry. No, běžte ven. Běžte ven. Mám tu semínka, ještě mám. Pojďte. Díky. Kde je tráva tady? Ne. Dobrý. Výborně. Občas jsem takhle zajdu se zbírat vajíčka, říkám farmu na vajíčka, už mám, že to nepotřebuji. Ježiš, tady jich je. Mám náhodou nastavení den. To se vidí to nějaký bylo, ne? Počkejte. Ježiši Kriste. Oh, pardon. 2, 3. Tady zatím máme 3. Když máte si nějak bylo, ne? Tak tam se nějak ty sebice bylo divně. Ještě, že jim to neubližuje. Tak jo, výborně, ještě něco mám, nemám. Potřebuji ven holky. Hele, zrovna se vyvíjí to bylo dobrý, jo. Dobré. Pak vám se dám torčky, nebo vám je můžu dát rovnou už tak. Jo, jedna. No počka, tady vlastně torčiky, ne? Tady. Tady bych dal torčku, tady, tady. Tady, ukažte, je to stejný. Ne, tady je objedno, ještě tady. Ten dáme tu torčku a tady tu zničím. Teď se mi, vrátila se mi, snad jo. Ne, tady dva. Tady. Poskávám to sem nějak prostě. A jedna byle. Teď koukejte. Koukejte, ok, tady tady mít třesky světlo. A já čekal, že sem přijde creeper, odbouchne mě ten pot a budu to moci stavit znova. Tady to a tady tu zrušíme, pojďte. To se nejmi, jestli mi to tady bylo. Tady, hop. To mi to na tomhle plotě. To mi to na tomhle plotě. Já fakt jenom teďka čekal, až mi nezapřijde ten creeper. Nebo zombík, no. Já mám nastavený day. Mám. Ty vole. Otvory. A tě ten zombík dá pokoj, já to chci dostavit v klidu. Počkej, však já ti omezím to tvoje spawnování při blbu. Hop. Ne, to bych ještě potřeba dát jednu, ale já jsem se z toho zomíka nedostanu. Dostanu, hele. Au. Ty, táhni. Táhni do řiti. Pojď opatkou tě podrbu na zádech. Měl jsi něco foku, sorry, musel jsem ti to vyndat. Dobrý, bude klid. Ne. Tak a nějak osvítíme prostě. Je to sice takový ledabilý, ale i to se hodí. Je těch pár bloků, každý blok, který osvítíme, je dobrý. To zaděláme. Ještě to zaděláme, trávy máme dost. V radě nevím, proč na té opace jsem si takhle dával celk, takže to vůbec nepotřebuji. No tak na mě to přišlo dobrý, že
jsem si neuvědomil, že s tou kopatkou vlastně všechno kopal, že? Já si sněl chatočku tady na to, tady je taková tma a mě to osvětlil tamhle kopec. Ještě někde je tady taková divná díra, která by se hodila za hrebem. Hele, skvěle to mít. Ahoj pane. Dobré. Umřel. A já mám u sebe další 4 vajíčka. Těch vajíček bude asi hodně, co? Počkat. Tohle nechci. Tohle nechci. Šípů mám stack a mám infinity, takže tohle je mi fakt vůbec. Pojďte se, kolik tady z těch vajíček je. Jdu jíst. Vyspat. A jdeme stavět přístřešek, kolik máme? 25 minut? Už máme 25 minut podle stopek. What the fuck? Ne. A to nechci zase končit. Tak pojď. Hop. 20 stupňů. No zataží. Mají tu šlenec kamenku byl. Pojď. Teďka si jdeme uklidit do skladiště a jdu se nabrat věci. Sklo, mám vůbec nějaký sklo? Teďka mě tak napadá. No sklo. Vlastně jo sklo. Nejdeš sklo. Teďka mám dilema. Jestli plotky nechat jenom jakoby to spodní, nebo a to dát na skládat jakoby sklo, nebo jak to udělat. A nebo jestli... Je, mě teďka něco napadlo. A to budu potřebovat jenom pár plotků a svrkový dřevo. A bude se to ptát, co kam bude stavět, ale to je jedno. Amerika něco napadlo, doufám, že se nám to bude líbit. Kažko. Sice to bude kurňa mimo můj design, no i když budu potřebovat i vřízový dřevo, že? Jdeme pro všechno. Krát to sklo nebudu potřebovat, no. To je taková výjimka. Co budu potřebovat? Vřízový, přemýšlím, jestli vřízový dřevo nebo vřízový plotky. Co zkusit? Já vezmu to dřevo, ať trošku ten design zachováme, pojďte, hop. Tak, to mě bude stačit, když něco vezmu jenom takhle půl staku. Smrkový dřevo, toho si naberu celkem dost, tak kde? To je tady. Takže určitě tohle vezmu, určitě ještě vezmu takhle. Protože to bude třeba kurně dost toho smrkovýho dřeva. Ok, já jdeme zpátky. A zpátky malinko, teďka uděláme design a uvidíte, proč jsem to očko jedal do rohu. Protože by tam stejně moc dlouho nevydrželi. Koukejte. Tak vám ukážu, co mám v plánu. Perlu. Ať se tam rychlejc. Není čas, ztrát čas. A jsme tu. Au. Kurňa, já to nechci rozbít, aby ty kurata z blbý neutek. Proč nevě tady to? Já to rozbiju rukou. No jak vám plátnu ten blok. Tebe je mi tak líto. Je mi tě tak moc líto, sorry. Nechtěl jsem vám, když nedáváš na výběr. Teďka tu uděláme na druhé straně, kolik to jsem udělal 4. Uni kuře. Ještě nemusíš umřít. 2, 3, 4, výborně to přežilo tady to kuře. Proč ty kurata v těch rozdích? Jedna, dva, tři, čtyři, proč ty kurata v těch rozdích, potom zdrhaj. Sorry. Nevím tě líto, ale bohužel. Když neumíš dát, když neumíš. Je šíp. Tam jsem zahodil já šíp. A furt mám tak, tady musel umřít nějaký další sklad, tam asi. Chlapci, pověste mi, co se tady stalo, proč tady ještě 2, 3, 4, proč mám pocit, že se tady kavagol, že se kurata nehybou. Oni kam mě koukej. Já ten šíp nechci, já ho tu zahodit. Bohem. Mám 61 pírek. Já mám 61 pírek, pane. Jo, jako se musím nějak dostat nahoru na ty dřeva, sakra, to nebylo dobrý nápad, jsem se skočil. Pojďte hop. A jaka potřebuju, smrkový. Bude to stejně jako tady, prostě jako to navršíme, vlastně tady budou dva podobný takovýhle paneláky.
A právě jsem přemýšlel, jestli tady ten prostor můžete tady tím sparkovýma těma potkama vyplnit sklem, schválně mi napište třeba do komentářů, co byste chtěli. Jestli abych to vyplnil sklem, nebo jestli to mám nechat takhle prázdný, jako rozdušněný, ať to je, že tu děláme jenom takhle střechu. Napište mi, já si to přečtu. Já to jsem fakt zvědavý. Jo, uvidíme, jak to bude vypadat. Toto je, jo. Chobotnice, jsem si myslel, co to tam je za oči. Dobré, tak jo. Uvidíme, jak to bude vypadat. Pojďte si, kolik tady těch chvíliček zase je. Takže mám formulávička tam, nebo mi teďka i tady. Jo, to jsem možná ještě neříkal, nebo jestli jsem to říkal, tak se omlouvám, že jsem ještě množil krávy a že vám potom ke konci dílu zkusím ukázat, kolik je tam ještě kráv, jich tam zase celkem dost. S tím, co mě dává ta wheat farma, kterou teďka moc nevidíte, kterou vidíte jenom tam tu přední zeď, tak to není žádný problém tam třeba 2-3 staky nechat to obilí. To je vlastně půlka 3 staky. Tak, jak to prostě navršíme, jako tady, teoreticky by to mělo být nějak do stejné výšky. Tohle to odkopat dolů sekirko. Šakra. Tak. Pojď hop. Pojďte těch vajíček prostě. Takže tady se jich pár respawnuje, jak mě to vůbec nevadí, protože tam jsou vajíčka, který se často respawnuje, jo. Tady bylo vajíčko, který se teďka bude respawnovat, takže prostě. Ale na rozdíl tam nebo od toho. Tady nebude takový hlásič. A už taky jsem se teďka právě vzpomněl, kde se nabral ten Stonebrick, když jsem rozkopal vlastně tamhle to nahoře. Tam jsem vlastně nabral ten Stonebrick, takže dobře jsem to pochopil. Tady prostě ty kurata budou množit, buď to vajíčkama nebo semínkama, je to jednou, obojí ho mám plno. A já prostě jeho jednou občas jich pár zabiju, abych měl jídlo, prostě to bude stará old school farma, jako nějaká automatika, nějaký redstone, kdeže prostě meč, semínka, to bude jediný, co ty zabice poznají. Radost, radost, milování, srdíčka a potom ostříme ho množe se šarpne zpět. Kam to těch kuřat? 23, takže 23 se pit jsem zabil. Věděl jsem, že to navykne, že vlastně, ať máte třeba looting 4, tak prostě ty se pice je to vždycky dobré jenom jedno kuře. Takže 23 se pit jsem zabil. Což je dobrý. Říkám, tam ten prostor si potom vyplnit sklen, nebo takhle nechat prozdušně, že tady bylo jenom takový břízový podpěry. To mě schválně napište. A taky ještě jedna věc, jestli tam mám nechat takhle břízu jako dřevo, nebo jestli tam mám dát břízový podky, že tam byl jako jenom takový tenký sloupy, který by tu střechu držel. To mě schválně napište. Odpovědi na tyhle dvě otázky, co jsem položil. Šakra, blbě položený dřevo. To dřevo chci, protože už jsem měl začal tenčit dál svůj, poslední 3 staky u sebe. Teď mám u sebe poslední 3 staky. No já nevím, jestli mě to vyjde. Třeba si to změnou, to dneska stihneme, dneska to stihneme, dneska to stihneme. Stihnem to, my to dneska zvládneme.
vlastně tam tu farmu vzadu, která je teďka funkční, která už ta zítra nebude, protože dneska zbořím za kameru, tak vlastně to jsem stavil za kameru. Takže jsem to vlastně vykompenzoval. Co je dobré, ještě je čas. Tenhle řádek ještě určitě dojedeme. Věřím to. Řádek jako myslím takhle celý okolo. Problém je, že nejmyslím, mě vystačí dřevo. Pane, to vystačí určitě, ale ten poslední stak mě potom asi moc dlouho nevíde. To pravděpodobně neudělám ani jeden kousek. Tak, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Počkat, co až to tam bude. No, počkat, to je ještě furt ten jeden stack, jo. Takže, teoreticky jedině to mělo vystačit to dřevo teďka, jak na to koukám, vlastně. Teďka to objedu a potom byl akorát vršek zakončení. Vrchní, ten prostřední blok. To jině mělo určitě vystačit to dřevo, takže to bude dobrý. A možná to i stihnu teďka. Proto si skočíme pro nějaký torčky, osvítíme to uvnitř u slepic. A jenom tak po okrajích, ale i uvnitř, co se nic spawnuje mezi nima. A bude to. Pojď. Ten stack denně krásně vyjde, tady na to. Mám si musím osvítit střechu. Takže já se jdu vyspát, se nám zatím nic rychle nenaspal, ne? Pojď. Krásně jsme to zvládli dneska. My vám to rozsvítíme teďka. A máme to. A zvládli jsme to. To je dobrý, to je pěkný, to je hezký. Jako se vám myslím, mám i nějaký točky, ale to mě asi nevíte, to mě určitě nevíte. Ne, ne, točky, tyčky. Z těch to určitě potom uděláme a prostě nějaký dodělám ještě. Dřevo mám, takže ty točky si můžu udělat. Pojď hop. To jíst. To bylo výborně. Tak pojď, z toho si uděláme tak tyčky 36, to je zbytečně možná moc, ale to je jedno. Co to je? To je zombík. Já jsem si říkal, co tam je za hodního toho mého stavu. Padný stromem, ty svině. Ne, to je creeper. Prd zombík, creeper. Svině, a jak se to úplně ke mně rozeběhnul, ne? Ty vole, ten běžel nějaký chvíle. Fuh, to jsem mohla nestačil zdrhat. Mám tady mohla být jizva v tom kopci. Kurňa fix. Já. Yeah. Malinko fail. Malinko větší fail. Fuu, to ten creeper se dá proti mě hodně rozeběh. No přímo atentátník, ty jo. Wow. To jsem to chtěl, jo. To se jako nechá půlku těch tyček. Jsi tak torčí, takže 16 jich nechám takhle. A kol potřebuju. No jinak počkat, co uklidím, takže uklidím ty 4 poty. A se inventář vyplním v tom konci. Já potřebuju dolů pro drahtíkovi, vzít si nějaký kol, udělat si ty torčky sami, ať už to mám. A tady tady jsou samýka. Jo, plno. To je spojité, kolik já můžu, kolikrát já můžu mlžet, já tady mám melony. Co ani nevěděl, že tam mám melony. Tak, jít jako uklidit, jdeme. O, ty dvě vajíčka tam asi zase hodím. Pojď, hop. Já vím, co ještě udělám, já vím, co ještě udělám, ještě potřebuju... Ne, dřevo je níž. Jo, vejš. Dřevo je, myslím, tady, ne? Všechno, co se ti... Au! Dře... Ne, au. Kudně, taky. Se týká dřeva, že já se tady potřebuji vzít ještě jedno dřevo, pojď. Takže... Tady, ale teďka nevím, kde to bylo. No tu. Tady to opravit. To už tady hodně dlouho vadí. A je to, konečně opraveno.
po měsíci, co jsem udělal ten sklad, tak je to konečně hotový. Tak, nahoru. Navřít, pro perly si skočit. Točky na poslední. Co? Můžeme se znamená ještě enchant. Ten krumpáč už tam je taky nějakou chvíli. To už tam bylo v minulém díle, to jsem točil před měsícem, že ten, na ten krumpáč už taky dáme enchant nějaký. Pěkný. Vidíme schválně, co nám padne. Uf, nejdřív to nebylo svítit dovnitř, potom až na střechu, pojď. Sezbíráme nějaký vajíčka a jdeme svítit. Prostě tady nějak takhle nabyle naházíme, tím to je jedno. Já prostě potřebuji, aby se tady nic nespawnovalo, nějaké mi úplně jedno, kolik tady budou mít ty potvory světla. Já prostě chci, aby se tady nic. Sem třeba dáme, sem dáme, sem dáme, tady nevím, proč jsou takhle blízko, můžeme dát sem. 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 Kolik mám vajíček zase? Jo, zase 300. Jete holky. To se bude zase nějak spawnovat na ruce, udělali jste to? Pojď na poslední. Jú, těch tam teďka bylo, viděli jste to? Ty vole. Tak se spawnuje, teď se jich spawnuje asi 5 z 1, se mi zdálo. Jo, jak se to sledovalo k tomu, viděli jste i ty vole. Jaká rychlá holka. Peru. Hop, výborně, osvítíme tady to takhle nahoru směrem. Tady, tady. Tady. Potom ještě musím opravit tady tu jednu točku, protože tu jsem nekapal, jsem blbě, hop. Dobré. Takhle. Dobrý. Hop. Dobrý. Takhle osvítíme hezky, pěkně. Pojď, Goro. Zvládneš. Musíš se jenom věřit. Ale ty točky možná ani nevídou. No to je dobrý, mě určitě nevídou. Takhle. No je pravda, že tady nemusí být vedle po sebe ty točky. Takhle dáme třeba jednu. No, snad to je nějak dobře osvícený, jako. Musím v to doufat. Čau, mě bude celkem vedro, tyjo. Vnitř osvícený je, na střeše taky. Tam nedošáhnu, tak tam zůstaň vajíčko blbý. Skočíme sem. Zase jich pár hodíme sem těch vajíček, tady jsme dlouho neházeli a ukončíme to a hráno 43 minut, jo. Se teďka veselé zase renderovo. No, si zahraju vodko, přemýšlím. A ještě 15, kde? Tam z toho byl, myslím, 4, ne, nepočítal jsem to. No, tak 4. Tak někde 5 nebo 6 si jich spavnul. Pojď sem. Mečem, ať se mi opečeš. Díky. Schválně teďka mě zajímá. Já prý vám ukážu ty krávy. A zajímá mě, kolik si za tu dobu, za těch 40 minut, spavnul golemu. Víš, teďka mám nějaký lagy, pane bože. Proč mám 10 FPS, jak mi to měl někdo říct? Takže to díky těm krávám. 77 by jich tam mělo být. Nějaký díly. Ty o těch tady je, pane bože. Říkám, malinko jsem měl krávy. Ale oni už rostly všechny. Já mám teďka nutkání tady zmáčknu tu páčku, co je tady pod těma schodama. Ale jaký nutkání mám? Ale už se spravilo ty FPS. 16. 4 nebo 5 golemů, tak to je dobrý. O,
Dobrý. Tak já si myslím, že pro dnešek ukončit, jo. Tak já tu farmu zbourám potom za kamerou. Třeba dneska na večer, když se budu nudit. Přece jenom je sobota, tak se nemusí. To pojám se k farmě. A mám 10 FPS, tak pojám se od ní. A sice sleduj tam, to ukážu, abyste mi věřili. Koukejte, 29, 30, pojám se k tomu. 12, 10. Často klesne pod tu desítku, před třeba na 8, 9. Už to musím spláchnout, těch zvířat tam je fakt extrémně hodně. Tak pojď nahoru, nebo aspoň do prostřední, do spodního patra a vyběhnu si to už tady na patro. No, sakra. Musím si pamatovat nekoukat k tomu. Nesmím tam koukat. Tak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to vám zapadnete, to budete, dneska jsem postavil tam další stavbu, je, já jsem ještě nezbořil, tam to hyně nejsou, to je jednou nějak za kamerou. Tak jo, a já se s vámi teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbí tady ta farma. Napište mi, jak si to představujete, jestli místo tam těch břízových dřev, nebo udělat jenom tenký břízový plotky, jakoby, že tam budou jenom tenký sloupy a jestli to je mám náhodou zasklý ten prostor mezi plotkama a tím smrkem, jestli je mám náhodou zasklý celý. Skoro na to mám, to jste viděli dost. Tak jo, ale to když tak napište do komentářů pod tohle video a já se s váma teda pro dnešek loučím a zase někdy. Ahoj.